Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u zpráv tady u nás na Barandově. A první zpráva je z poslanecké sněmovny, což by měl být suverén české politiky, protože jsme parlamentní demokracie. Moc vlády se samozřejmě odvíjí od důvěry, kterou jí svěří do rukou poslanecká sněmovna, respektive, respektive poslanci, které jste si zvolili. Proto by to mělo být nejdůstojnější a nejlepší politické těleso. Dneska to tak úplně nevypadá. Už druhý den zuří strukce v poslanský sněmovně. Dnes dokonce Tomio Okamura překonal svůj vlastní rekord a delky, delkou svých řečí se blíží Fidelu Castrovi. E, jde o něco zásadního, prosím má třeba, já nevím, zákon o referendu, o státní rozpočet, o vyhlášení války někomu, nebo nějaké podobné věci, nebo o vstupu, nebo vystoupení z Evropské unie, nebo z NATO, nebo takovéhle zásadní věci v politickém životě země ne. Jde o vlastně marginální záležitost, která se opravdu týká pár desítek tisíc lidí a žijící v zahraničí, a to ještě ne, že by se jich týkala nějak existenčně, ale pouze jejich volebního práva. Jo. Jde o tu korespondenční volbu. Vlastně se dá říci, že není úplně zřetelný, proč je okolo toho ta, takový zmatek a takové obstrukce, protože život běžného občana to vůbec nijak neovlivní, protože my, co žijeme tady v České republice, tak máme ty volby pořád stejné. Musíme chodit v místě svého bydliště do volební místnosti, tam vhodit hlasovací lístek do volební urny a předtím mít za tu plentu, kde si teda vložíte ten lístek do obálky. To je všechno. Pokud chcete volit někde jinde, tak si prostě musíte vyřídit volební průkaz. Takhle to je a bude. Češi v zahraničí to má jinak, ale o tom jsme mluvili už mnohokrát. Zajímavé je, že opozice v tuto chvíli, Andrej Babiš a samozřejmě Tomi Okamura, říkají, že Česko má daleko důležitější věci na práci. Že máme tady potíže s ekonomikou, klesající životní úrovní a tak dále. A, a, sami teda se už druhý den věnují korespondenční volbě. Ono je to vlastně celé na nic, protože ten zákon tak jako tak projde. Vládní koalice má 108 hlasů. To na logičtější by pravděpodobně bylo říci, tak dobře, tak si to teda prohlasujte, my s tím nesouhlasíme a pojďme se teda věnovat něčemu důležitějšímu. No tak uvidíme, kdy se bude hlasovat a jak dlouho ty obstrukce Budou trvat a jestli zase dojde kvůli korespondenční volbě na spacáky. A druhá zpráva souvisí s těmi obstrukcemi. Jo. Včera totiž Andrej Babiš v rámci té své nekonečné několik hodin trvající řeči se vyjadřoval ke všemu možnému. No takhle, když chcete mluvit několik hodin, tak se samozřejmě nebudete pořád motat okolo korespondenční volby. Ten princip těch obstrukcí je ten, že předseda poslaneckého klubu nebo předseda politické strany má neomezené právo hovořit. Proto... Tomio Okamura mluví hodiny a hodiny a hodiny, protože ho nelze jakoby zastavit. Jo? On je předseda politické strany, která je zastoupena v sněmovně. A úplně stejně to dělal včera Andrej Babiš. Akorát, on jak je zvyklej říkat co na srdci, to na jazyku, tak občas někoho popudí. Tentokrát Andrej Babiš popudil Rakousko, o co šlo. V rámci té své nesouvislé vlastně řeči, nebo někdo to může říkat venčení myšlenek, jo, co vám zrovna jako slina na jazyk přinese, tak řeknete k tomu, do toho mikrofonu, aby, jako jste zaplnil ten čas, tak řekl, že Rakušani na, na své straně brzdí to, to výstavbu dálnice jo, do jeho českého kraje. Jo, to je ta dálnice D3, která jde českým krajem, nebo plánuje se její výstavba, nebo to jako probíhá, pořád se u ní jako desítky let mluví a měla by ústit do Rakouska v jeho českém kraji, ta D3, tak Rakušani taky nějak zvlášť nespěchají. Andrej Babiš, řekl, že to zdržují kvůli tomu, že mají ve vládě zelený ty magoři. Jo, takovou tou typickou babišovskou dikcí, že jakože jsou magoři, protože mají ve vládě zelený, který zdržují ty dálnice. No a stali jsme se světový, protože rakouský a německý tisk si toho samozřejmě všiml. A, a jede tedy to, že bývalý český premiér a pravděpodobní budoucí český premiér označuje Rakušany za magory. Hlejte helejte, takhle, vážení Rakušané, občané Rakouska, on to Andrej Babiš takhle nemyslí, jo. Nemůžete ho brát vždycky úplně do slova, on když má tyhle ty nekoneční projevy, tak má dvě možnosti. Buď tam bude číst nějakou knihu třeba do toho mikrofonu a pak nebude říkat blbosti, a nebo bude venčit myšlenky a pak čas od času řekne nějakou blbost, jako třeba včera. A teď zpráva z oblasti politiky. Týká se lidovců. Bývalý předseda lidovců Cyril Svoboda a známe jsou jeho ideové střety nebo střety s Miroslavem Kalouskem. V podstatě střet uh, Cyrila Svobody a Miroslava Kalouska vyústil k odchodu, k odchodu Miroslava Kalouska z KDU ČSL a založení Top 09. To byl takový prostě střet dvou světů Cyrila Svobody a Miroslava Kalouska. V tuhle chvíli Cyril Svoboda je řadový člen KDU ČSL, je bývalý ministr zahraničí, myslím, že byl dokonce ministrem spravedlnosti. A stále se jako k politice vyjadřuje. A teď napsal otevřený dopis Marianu Jurečkovi, předsedovi, že je potřeba změna, protože lidovci jsou v klinické smrti. Jak to přesně myslí, to nevím, ale je pravda, že pod vedení Mariana Jurečky lidovci z pohledu preferencí jo, nejsou příliš úspěšní. Co se týká jako účasti ve vládě a minulých volbách tak úspěšní byli, ale z nějakého důvodu, a teď o tom můžeme debatovat, se jim ten vývoj preferencí jako nedaří, to znamená padá skutečně dolů. V některých jako průzkumech jsou okolo 2-3%, což vlastně znemožňuje jako jejich samostatný fungování. Oni kdyby chtěli vystoupit teď z koalice spolu, tak de facto směřují do zániku. To asi, nebo do zániku, do, k mimo parlamentní existenci, takhle. Jo. A tohle to má asi na mysli Cyril Svoboda. Jestli se Cyril Svoboda chce vrátit do vedení lidovců, to netuším, taky netuším, jestli by měl nějakou podporu. Každopádně v Kulárech se hovoří, že na místo předsedy si brousí zuby Pavel Bělobrádek, bývalý předseda KDU ČSL a také, Marek Výborný, současný minister zemědělství. Co na tom bude pravdy, to, neví, to uvidíme 26. ledna. To se koná ta jejich ta, ta, ta konference, celostátní konference, která dá jasný signál, jo, jak dneska módní říkat. Protože pokud uspíší svolání toho sjezdu, on se totiž sjezd KDU ČSL plánuje až na podzim, a pokud ta celostátní konference teď, v tom 26. ledna, rozhodne, že se ten sjezd uspíší, třeba už teď, dejme tomu na březe, No tak se může stát, že skutečně Marián Jurečka se uh, odporoučí z člena uh, no tak se může stát, že skutečně Marián Jurečka se odporoučí z křesla předsedy KDU-ČSL. A další zpráva, příští týden bude významný uh, významný Významný bude samozřejmě pro vládu, protože 24. ledna, to nás za týden, vyhlásí ústavní soud své rozhodnutí o návrhu opozice na zrušení té novely toho důchodového zákona. Jednoduše řečeno, opozice navrhuje, aby to snížení valorizace penzí, který proběhlo jako první snížení valorizace penzí, bylo v červnu, bylo zrušeno. Pokud by ten soud, ústavní soud rozhodl, že, ten, že ta novela zákona je, je, je protiústavní, no tak e, by vláda musela doplácet asi 19 miliard. Jo. A samozřejmě potom ty další valorizace by následovaly. A to už by se týkalo e, letošního roku. Zbyněk Stanuda říkal, že i ten nepříznivý výsledek vláda jako vyřeší, jo, že se s tím dokážou vyrovnat. A naznačil, že by našli ty úspory těch 19 miliard. To znamená, že i letos by byly další úspory potřeba. No, na to lze říct si akorát jednu věc. Teď před několika týdny ten samý ministr financí říkal, že žádný úspory už tam najít nejde. Jo, že potřeba trochu zvýšit daně, protože ty úspory, které se udělaly na straně těch státních dotací a tak dále, už jako zvětšit nejdou. A najednou, ejhle, najednou by to možná ještě šlo. No, hejte, já bych vyčkal na rozhodnutí toho ústavního soudu. Samozřejmě může to dopadnout tak, že ten návrh té opozice Zamítne, to znamená, to zůstane v platnosti a zbyňka seniorů z toho nebude bolet hlava. To je, to je možný. Soudcům do hlavy nevidíte. A teď jedna taková zajímavost, která by se u nás určitě jako stát nemohla. 250 převážně amerických superboháčů, a nejen amerických, dalo dohromady dopis, superboháč, jako miliardářů, dolarových miliardářů. Je tam třeba členka rodiny Disney, jo, nebo členka rodiny Rockefellerů, to znamená takových těch, To tomu říkám, lidé s nekonečnou osmičkou, nekonečně bohatých lidí. Jo. Tak 250 těchto bo, nekonečně bohatých lidí napsalo dopis, rozeslali to vládám na celém světě, americké vládě a dalším, kdy žádají větší zdanění bohatých lidí. Jo, oni říkají, že to neproduktivní soukromé bohatství, ty miliardy a ležící na kontech těch nejbohatších lidí světa, jsou neproduktivní. A že chtějí, aby jim je trochu vzali, tedy zdanili. Že jejich životní úroveň to nějak zvlášť neovlivní, že pořád budou jíst ty nejlepší stejky a bydlet v těch nejdražších domech na planetě. Ani jejich děti to neovlivní, ale mohlo by to pomoct jako ostatním lidem, že by mohli být více zdaněni že by měli víc peněz z těch daní těch nejbohatších lidí. No helejte, já si myslím, že to není úplně upřímný že si tím ty miliardáři sbírají jenom body u veřejnosti a říkají, promiňte, my jíme ty nejlepší stejky a necháme si dovážet perlivou vodu, já nevím, z ostrova Fidži do New Yorku nebo do Washingtonu nebo do Paříže, ale vy, který jako počítáte korunky nebo počítáte teda centy, tak věřte, že my bychom rádi vám přispěli, ale nejde to, to víte, oni nás zdanit nechtějí, tak aspoň vám říkáme, že až nás zdaněj, tak my s tím budeme souhlasit. Odpověď je jednoduchá, nezdaněj. Naši miliardáři aspoň takovýhle dopisy nepíšou, protože bychom se jim smáli, protože píšou něco, co opravdu nechtějí, že?